Ahoj, zástupy u dalšího videa dneska. Tu máme jména zítra 30. října. Cosplay, tedy tak jak cosplay dvajho kocela. Tedy papet a dvajho kocela, takže tady máme Zack 7. Máme tedy Jubinu Hučně, Jubinu Tyč a dlouhý ocas tentokrát, protože tady je to zalepený, takže už to nestrhne a znak také ani ten ocas také, protože jeho čas je tak třeba. Jo, prostě je to asi udělaný a uvědím se, že zatím čas.